všichni. Tak dneska si spolu uděláme irský hrnec. Je to taky dobré, rychlé a hlavně zase se to může upéct v termosce. Je to prostě prakticky zase oběd z jednoho hrnce. A chtěla bych říct těm, kteří si tuhle tu remosku chcou pořídit, anebo už pořídili. Pro samotného člověka, když je sám, tak stačí jenom dvoulitrová. Já s dvoulitrovou jsem si nechala na chalupě a od chalupáře jsem dostala 4-litrovou, i když jsem sama, pro mě je to velké. Takže já to určitě nebudu vařit podle toho, jak by to mělo být, jak se to vrství. Ale já to budu dělat asi jenom tak maximálně 2 vrstvy. Ani ne, jenom 1 a pokryt bramborem. Takže já si to zase dělám z poloviční dávky. Vy máte v popisku už napsané pro více členou rodinu. Pro 4členou rodinu a víc si můžete koupit 4-litrovku, jsou i větší. A pro toho samotného, kdo je sám, tak stačí jenom ta 2-litrovka. Doporučuju, je to dobrá věc, nemusíte otvírat celou troubu. Máte to oběd vlastně z jednoho pekáče, malo nádobí, co si člověk může přát. A takovéhle ta jídla já mám ráda, rychlovky. Takže pustíme se do toho. Takže pekáč jsem si vymazala sádlem, který jsem si ještě trošičku nechala i vevnitř. A teď si to pokladu bramborem. Brambory si dám do okola toho hrnce. Brambory máme naskládané a teď si ty brambory posypeme půlkou cibule a půlkou česneku. Posolíme. Přidáme pepř. Tymián. A tady mám bobkový list. Může se použít i mletý bobkový list, pokud máte. A pokud nemáte, já tady mám domácí bobkový list ještě a je mi to líto drtit, tak já jsem si ho jenom rozlamala na takové drobné. Ten domácí, co si pěstuju na zahradě, má intenzivnější chuť, takže toho si tady dáme také půlku. Mám tady 2 bobkové listy. Teď si položíme to maso. Rozložíme si ho po celém talíři nebo po celém tom hrnci. A vy, kdo budete dělat větší, máte menší hrnec, takže můžete všecko vrstvit. Brambory, maso, cibulku, veškeré koření, ta mrkev, nahoru zase brambor a můžete to opakovat. Pokud máte větší tu rodinu, tak není problém. Ale já vrstvit nebudu, mám toho málo. Takže teď si tady naskládáme mrkev. Mrkev si už dám celou.
Brambory si můžete také uvařit předem, ale nemusí. Pokud máte brambory nakrájené na tenké platky, tak se vám upečou. Přidáme cibulku a česnek. Posolíme. Přidáme zase ten bobkový list a tymián. Každou vrstvu, když budete dělat, musíte solit a přidávat koření. A nahoru si ještě hodím posledních pár kousků těch brambor. A brambory si posolím. Tak, hrnec máme připravený a teď si ho zalejeme vývarem. Vývar můžete použít jako polévku, který vám zůstane z druhého dne, anebo si můžete udělat vývar z kostky. Já mám vývar hovězí, který mi zůstal ze včerejška. Už jsem tam měla jenom trošičku. Takže zakryjeme a můžeme péct. Máme všechno připravené. Remosku zaklopíme. Zapneme a pečeme. Máme hotovo a můžeme si naložit. Můžeme si udělat menší oblohu. A brambory si posypeme strouhaným sýrem. Oběd máme hotový. Tak takhle nějak si můžeme uvařit irský hrnec. Já tomu říkám jídlo nebo oběd z jednoho hrnce. Irský hrnec zase trošku jináč. Něco jiného. Fantazie se mi klade, takže můžete do toho dát, do té remosky dát cokoliv. A vždycky vám vyjde skvělý výsledek. Takže pusťte se do toho a komu se videjko líbilo, palečky nahoru a já si pro vás zase něco připravím příště. Tak se mějte všichni hezky. Ahoj!